rada pro vás, kterou bych vám určitě chtěla dát hned z začátku, je ta, že se musíte obrnit trpělivostí, protože anorexie je opravdu, ale opravdu náročná nemoc. Není to chřipka, ze který se vaše dítě vyleží za týden a je těžký si myslet, pokud jste to dítě vzali třeba k psychiatrovi, k psychologovi nebo k jinému terapeutovi, ke kartářce, k léčiteli, popovídali jste si s ním o tom a to dítě to pochopilo, že se z toho dostane stejně rychle jako právě ze zmiňovaný chřipky nebo třeba angíny. Jak už jsem říkala, důležitá je trpělivost. Opravdu rodiče, prošla jsem si tím a vím, jak moc jsem svoji rodině ubližovala, vlastně tím, jak jsem byla nemocná, tím, jak jsem se chovala. Uvědomte si prosím jednu věc, že to, s čím teď momentálně bojujete všichni, není vaše dcera nebo není váš syn, ale to je opravdu ta nemoc, která tomu dotyčnému sídlí v hlavě. Proto nebuďte rozčilení, nebuďte agresivní, nebuďte zlí, nebuďte sarkastičtí, ironičtí, poťouchlí a podobně. Je pochopitelný, že vás to strašně bolí a já věřím, že tuším jak moc, protože sama mám teď momentálně děti a když si představím, že by tohle nemocí trpěli taky, tak je mi docela dost úzko. Proto se snažím dělat všechno proto, abych tomu do budoucna předešla. Každopádně pokud se tahle nemoc už u vašich dětí vyvinula nebo u někoho vašeho blízkého, opravdu je na místě strašně velký příliv lásky tomu dotyčnému člověku. Obrovská podpora, protože většina takových lidí má neskutečně zlomené sebevědomí a musíte mu dodat tu sebedůvěru zpátky. Musíte mu pomoci najít sebe sama, protože ten člověk o sobě neskutečně pochybuje, ten člověk se kolikrát hrozně moc trápí a ten člověk taky hodně často přemýšlí nad sebevraždou. Takže určitě je potřeba tomu člověku být maximální oporou, snášet jeho pláče, snášet jeho nářky, to, aby to ze sebe dostal, protože kolikrát je pro toho člověka, který anorexii trpí, strašně moc důležitý vědět, že se má komu vypovídat a že má tu podporu. Jakmile dítě nebo kdokoliv nemocný a kdokoliv trpící jakoukoliv poruchou příjmu potravy zjistí, že nemá za sebou vlastně nikoho, o koho by se mohl opřít, nikoho, na kom by mu záleželo a obráceně lidi, kterým by záleželo na něm, tak ten člověk najednou začne ztrácet ještě daleko víc tu chuť k tomu životu. Proto je potřeba to zázemí tomu člověku opravdu poskytnout. Snažím se pomoct jak lidem nemocným, tak těm, kteří s těmi nemocnými žijí. Jenom abyste si nemysleli, že tady neustále obhajuju vlastně jenom vaše děti a že na vás se vůbec nezaměřuju a že vlastně říkám, jak je to strašně těžký pro ně a vás stavím do pozadí vůbec. Pokud máte problém, určitě zajděte za psychologem, za psychiatrem, nějakým způsobem to konzultujte, ale rozhodně si prosím svou frustraci nevybíjejte na tom člověku, který je nemocný. Protože anorexie, bulimie, ortorexie, jakýkoliv typ poruchy příjmu potravy je opravdu psychická záležitost a my potřebujeme teď momentálně psychiku toho nemocného zpravit, ne ji ještě víc narušit. Takže to by byla taková první rada moje pro vás, teď v začátku, abyste věděli, jakým způsobem máte případně postupovat. Myslím si, že další video pro dnešek není potřeba, protože těch rad bude opravdu spoustu a je zapotřebí, abyste třeba video viděli víckrát, abyste si to vstřebali a abyste nějakým způsobem sami v sobě cítili a věděli, že víte, co budete dělat. Takže mějte se krásně, doufám, že vám alespoň tahle ta rada trošku pomohla. Každopádně, jak jsem nabízela už v těch pokecových videích, pokec s Anou o Aně, tak nabízím samozřejmě i vám, rodiče, pokud máte nějaký problém, pokud se cítíte v koncích, že nevíte co a jak, určitě mi můžete napsat e-mail, který bude uvedený dole pod videem. Odpovídám hned, jak můžu, byť s časovým rozdílem 7 hodin, protože jsem v Mexiku, takže s tím je potřeba počítat, pokud jsou u vás 3 hodiny, tak u nás je teprve 8 ráno. Takže samozřejmě nemůžu odpovědět hned, ale pokouším se vždycky co nejrychlejš odpovědět těm dotyčným lidem. Opravdu všem věnuju dostatek času, takže není problém, nebudete mě otravovat, pokud potřebujete pomoc, určitě napište a samozřejmě dopisování si se mnou je naprosto bezplatný. Nejsem sice žádný odborník, ale mám svoje vlastní zkušenosti, nejenom teda ze svého života, ale i ze života ostatních a myslím si, že jakákoliv pomoc se v tomto případě může hodit. Tak jo, takže dnešní video bychom ukončili a budu se těšit brzo u dalšího videa zase. Ahoj!